já půjdu po břehu. A oni tak jo, počkal jsem byl jakoby navíc, že v ty lodi. Jo. A já jsem si šel podél břehu, vole. A došel jsem, hochu, na místo, že musíš přejít řeku a tam pak prodávají langoše, že tam bude sraz, vole. Jo. A ty vole, a jak přecházíš tu řeku, tak Rubena vyráběla přehrady, vole, to je guma. To je silnostěná guma, která ti prostě udělá přehradu, nafoukne se to. A Jasně, jaký ty norný stěny. No, a ty tam seděli ty lidi, ty jadá, pohodička. A já, vole, jako neskušenej jsem tam přišel a ono to mělo takový ten šlem zelený. Jasně, ta řasa, jo. A já jako bych ty lidi musel vyházet do vody, abych mohl projít normálně prostředkem. Tak jsem jako šel po kraji a nejdou. Ty vole. Na pravou stranu, kde jich padal, tam je voda, no ale tam seděli ty mladáci. Já jsem neodpadal napravo, já jsem šel totiž víc po té levý. No tak jsem, to už neovlivníš tu chvíli, to je taková rychlost. No ne, já jsem to ovlivnil částečně, já bych byl rozsekaný, najednou jsem viděl tu vejšku, ty vole. A já šel na beton. A teď už hned jsem šel na záda, teď jsem se sklouznul po ty gumě po zádech a teď jsem letěl a to byla rána, ty vole, natvrdo beton, vole, víš, takže nohy, ruce kotou a úplně ty vole, takový šok, že jo, ty vole, teď na sebe koukáš, vole, ta přehrada velká, vole, já obražený, ať jsem vylez, přijel akorát čuťas, ať jsem mu to vyprávěl, ty vole, jak tady jsem padal, tam bylo vidět, přesně ten slísek jsem se sklouznul potom, vole, zážitek dne, abych se jinak rozsekal, kdyby to nějak, posralo. Ještě bys to posralo, ty vole.